předseda klubu hnutí Úsvit. Já ještě než dám slovo panu poslanci. Není rozprava, probíhají vystoupení navrhovatelů, takže nepřipustím technické poznámky. Technické poznámky až v rozpravě. Tak, prosím, pane předsedo. Děkuji za slovo. Vážený pane předsedo, vážený pane premiére, členové vlády, dámy a pánové. Lze předpokládat, že při mimořádné schůzi, jejímž bodem je vyslovení nedůvěry vládě, budou vystupovat někteří členové vlády a budou prezentovat údajné úspěchy vlády na poli hospodářské politiky, sociální politiky či zahraniční politiky. Jsme samozřejmě v opozici vůči těmto politikám. Máme pocit, že hospodářská i sociální politika vlády není odpovědná a mrzí nás, že často jsme v opozici i vůči politice zahraniční. Nic z toho však není důvodem, proč jsme požádali o svolání této schůze. Tento důvod je jeden jediný a to je bezprecedentní, bohužel již často konzumovaný konflikt zájmu ministra financí a majitele Agrofertu v jedné osobě. Konflikt zájmu, který je nejenom tolerován, ale často i přímo podporován koaličními partnery hnutí ANO. My jsme političtí realisté a když bylo řečeno, zda umíme počítat do 101, tak samozřejmě umíme. A já z určitého úhlu pohledu dokážu souhlasit s tím, že tato schůze je zbytečná. Byla by totiž zbytečná za předpokladu, že bychom žili v zemi s plně svobodnými médii. Kdybychom žili v zemi s plně svobodnými médii, nebylo by třeba svolávat schůzi o důvěře vládě, neboť dnes a denně by tato svobodná média protestovala z titulních stran proti obrovskému a konzumovanému konfliktu zájmu ministra financí. Není v západních demokraciích vláda, která by něco takového mohla vydržet. Vzhledem k tomu, že nemáme, jak známo, plně svobodná média, nezbývá tedy nic jiného než opozici, než použít tohoto mimořádného nástroje, aby upozornila na to, že to je skutečně výjimečná věc, že to je věc, která si zaslouží říct ne, my vám nevěříme, ne proto, že máme jiný názor na daňovou politiku, ale proto, že jsme přesvědčeni, že jeden člen vlády se nemá obohacovat na úkor veřejných rozpočtů. Biopaliva zdaleka nejsou jediným příkladem tohoto konfliktu zájmu, ale vzhledem k tomu, že biopalivy ten pohár přetekl, dovolte, abych jenom stručně okomentoval skutečnost, že tady ten konflikt zájmu nejenom je, ale že jeho nositel veřejně klame o jeho skutečném rozsahu a dopouští se i přímých korupčních lží. Je to především ona v podstatě neuvěřitelná argumentace, že z veřejné podpory na odbyt čistých biopaliv výrobce vůbec nic nemá, protože ta veřejná podpora je směřována k distributorům. Ano, tahle poslední věta jediná je pravdivá. Ta veřejná podpora je směřována k distributorům, je to veřejná podpora, jejímž úkolem je cenová intervence, cenu snížit do atraktivní polohy a tím, že ta cena je atraktivní a nízká, logicky může výrobce své výrobky prodávat. Kdyby ta veřejná podpora za účelem cenové intervence nebyla vyplacena v onom objemu stanovené ministerstvem financí 9 miliard korun, pak samozřejmě by výrobek byl cenově neatraktivní a výrobce by ho neprodal a neměl by ten biznis. Popřípadě by ho musel prodávat za výrazně nižší cenu, než kterou realizuje teď, když mu s tou cenou pomáhá veřejná podpora. To je tak jednoduchá úvaha, že když se účelově nezamlžuje, tak ji rozumí úplně každý. Je to podobné jako v případě šrotovného, kteří se pokoušeli zavádět kolegové ze sociální demokracie. Proč kolegové, když jste prosazovali šrotovné,
v objemu... Já znovu žádám levou stranu sálu, aby se zdržela poznámek, zejména hlasitých, a nechala vystoupit pana předsedu Kalouska. Oni děkuji. Se tam hádali o něčem jiném, oni nekomentovali můj projev, ale děkuji, pane předsedo. Chtěl bych se zeptat kolegů ze sociální demokracie, proč, když prosazovali veřejnou podporu na takzvané šrotovné, proč jedním dechem říkali, že to je podpora automobilovému průmyslu, když samozřejmě ani jedna koruna z těchto 2 miliard nešla výrobcům automobilů. Ta podpora byla nasměřována k zákazníkům, aby dostali příspěvek při nákupu nového auta. Nicméně přesto to samozřejmě byla podpora automobilového průmyslu, protože díky tomuto příspěvku zákazníkům mohli výrobci automobilů ta auta prodávat. V logice pana ministra Babiše nebo pana předsedy Faltýnka to tak ovšem není. V logice pana předsedy Faltýnka z toho příspěvku měli výhodu pouze ti zákazníci a ten výrobce z toho vůbec nic neměl, ten jenom makal pro lidi. Tak se musíte vybrat, kolegové, co byla nebo nebyla podpora či toho či onoho. Já myslím, že je to úplně zřetelné. Argumentace pana ministra Babiše, že výrobce z toho nic nemá, protože cenová intervence jde vůči distributorům, je stejně absurdní, jako kdybychom tvrdili, že z veřejné podpory solární energie nemají vůbec nic solární baroni. To je jenom pro ty slušné lidi, aby měli levnější elektriku. Ty solární baroni s tím mají jenom starosti a opravdu žádný výdělek. Není to pravda. Solární baroni díky tomu mají nepřiměřeně velké zisky a zrovna tak tady bude mít nepřiměřeně velký zisk agrární baron podle zákona, který si sám napsal. Druhý mimořádný klam, který zazněl, nebo spíše pokrytectví, které bylo provedeno, byl okamžik, kdy v určité fázi té argumentace se hnutí ANO a její předseda rozhodl, že si zahrají takovou hru na to, že oni to chtějí taky ukončit a nechají to na své koaliční partnery. Tak nechali pana poslance Raise, nedomnívám se, že to byl přímo nápad pana poslance Raise, tak nechali pana poslance Raise předložit pozměňující návrh na ukončení daňové podpory biopaliv zcela identický s mým. S tím, že se to pak nějak, dovolíte-li mi to slovo, zašubelí, aby se vůbec k hlasování pozměňovacího návrhu pana poslance Raise nedošlo, nicméně hnutí ANO s panem ministrem financí by si mohlo umýt ruce. My jsme to vážně chtěli ukončit, vždyť náš poslanec podal ten pozměňující návrh. Toto pokrytectví se podařilo minimálně nasvítit tím, že zpravodaj a navrhovatel identického pozměňujícího návrhu nakonec svůj návrh stáhl a sněmovna hlasovala o pozměňujícím návrhu pana poslance Raise a v rozporu s veřejným prohlášením, v rozporu s tím, co deklaroval pan ministr financí a drtivá část jeho poslaneckého klubu, hlasovala proti návrhu svého stranického kolegy. To, co na tom bylo skandální, byla skutečnost, že když druhý den na tiskové konferenci pan ministr financí odpovídal na otázku, proč vy jste nepodpořil, on se zdržel hlasování, proč vy jste nepodpořil návrh na ukončení biopaliv, když jste to veřejně sliboval, pan ministr financí odvětil, myslím, že to zvládnu doslova, já jsem tam byl za ministerstvo financí mělo neutrální stanovisko, tak já se přece nemohu rozdvojit. Já ponechávám stranou, že neutrální stanovisko úřadu, odborné stanovisko, není pokyn k tomu, aby předkladatel se zdržel hlasování. Odborné stanovisko říká, nám je to v zásadě jedno, ať se rozhodneš tak či onak, bude to odborně správně. Nicméně pikantní na tom je, že to stanovisko nebylo neutrální. Členové rozpočtového výboru napříč politickým spektrem dobře víme, že ministerstvo financí s návrhem poslance Raise vyjádřilo souhlasné stanovisko. Máme to písemně,
A ti, kteří si to nepřečetli, tak slyšeli paní náměstkyni Hornochovou, která tady projednávala s námi jednotlivé pozměňující návrhy a která za Ministerstvo financí s návrhem poslance Raise navrhla vyjádřit za Ministerstvo financí souhlas. Když to tedy shrnu, tak se nestalo nic jiného, než že ministr financí hlasoval v rozporu s odborným stanoviskem svého úřadu ve prospěch své soukromé firmy a pak o tom stanovisku Ministerstva financí veřejně lhal na tiskové konferenci. Prosím, v běžné demokracii je tato zcela doložitelná věta a pravdivá věta tak šokující, že abyste ji vstřebali, já si ji dovolím zopakovat, aby bylo naprosto zřejmé, co se opravdu stalo. Ministr financí hlasoval v rozporu s odborným stanoviskem svého úřadu ve prospěch své soukromé firmy a pak o tom stanovisku svého úřadu veřejně lhal na tiskové konferenci. Si neumím představit zemi, kde by tohle mohlo ministrovi projít. Neumím si představit předsedu vlády, který by nereagoval na něco takového, co ten jeho ministr proved. Tady ovšem pan premiér pokrčí rameny a řekne hlavně, abychom s vaničkou nevylili i dítě. Máme za to, pane premiére, že tím dítětem myslíte svůj zájem býti premiérem, který vyměňujete s panem ministrem financí za toleranci, když už ne podporu, jeho soukromých ekonomických zájmů. Ale zamyslete se, prosím, prostřednictvím předsedajícího, pane premiére, zda tím neporušujete naprosto základní principy běžné standardní demokracie a neposouváte naší zemi někam, kam opravdu evropská demokracie nepatří. Nebyl to samozřejmě jediný konzumovaný konflikt zájmů, který jediná korupční lež, která už proběhla v této souvislosti. Něco říkal pan předseda Fiala, něco by o něčem se lehce zmínili noviny, když psali o spekulacích pozemků u Olbramovic, u veřejných zakázkách, ať už na Ministerstvu pro místní rozvoj nebo u Lesů České republiky. Ale abychom pochopili ten princip, tak já si dovolím jeden z těch mnoha dalších příkladů znázornit na relativně malé částce, protože chápu, že když mluvíme o miliardách, že si to někdo nedokáže představit, zatímco budeme-li mluvit o statisících, tak to představitelné je. V dřívějších dobách, ať nemluvím o sobě, řekněme třeba v dobách za pana ministra financí Sobotky, samozřejmě ministři financí vždycky chodili na biznisové obědy a snídaně a konference a setkání s některými zájmovými nebo profesními skupinami a vždycky to dělali zadarmo. To se však změnilo. Nejsme jako politici, makáme. A já se jenom zeptám vás, kolegů ze sociální demokracie nebo z ODS, jak si myslíte, že by dlouho vydržel některý, nebo KDU, některý z vašich ministrů, kdyby si založil PR agenturu a řekl svému státnímu podniku, který mu podléhá, ty zaplatíš za tu snídaně se mnou tolik a tolik, nebo mu to vzkázal přes někoho. To se totiž přesně stalo. Státní podnik Čepro, 100% ovládaný ministrem financí, za snídaní s ministrem financí zaplatil soukromé firmě ministra financí 161 tisíc korun. Možná dostali i rohlík navíc. A samozřejmě si nedovolili nezaplatit, protože v rezortu ministerstva financí už se dnes dobře ví, jak se daří těm, kteří si neuvědomují priority a nevidí zájem Agrofertu na prvním místě. Ale umíte si představit krystaličtější korupční případ? Já vím, že jde o relativně málo peněz, ale je to věcí principu. My když jsme před 16 měsíci tady upozorňovali na obrovský konflikt zájmu v tom terénu, na který vstupuje pan ministr financí Babiš,
a já jsem to tenkrát přirovnal k situaci tygra v masně, tak jste všichni říkali, ale to není pravda, vy ho podezíráte úplně zbytečně, on si nekousne. Jsem říkal, na spousta těch kousnutí nikdy nebude vidět. Ale jak vidno, pan ministr financí nedokáže odolat a kousne si, i když vidět je. Jestliže se takto chová v těch případech, na kterých je vidět, je možné konstatovat s pravděpodobností hraničící s jistotou, že se tak chová ve všech ostatních případech, na které vidět není a nikdy vidět nebude, ať už jsou to operace na kapitálovém trhu, ať už je to jeho vztah k bankám, kde je významně úvěr angažován. Prostě všude, kde narazí na sebe zájem veřejných rozpočtů a zájem Agrofertu, nás pan ministr financí na konkrétních příkladech, o kterých dnes hovoříme a umíme je prokázat, přesvědčuje, že ten zájem Agrofertu bude mít vždycky přednost. A já se tady znovu opět vrátím k tomu prostoru svobodných médií, protože tohle jsou případy, které by dříve tituly Mladá fronta, Lidové noviny, Respekt, tituly velmi citlivé, jenom na korupční náznaky, tak tyto tituly, které jenom podezřeními dokázaly popsat několik stran, tak v případě jednoznačné prokazatelné korupce a jednoznačné prokazatelné lži mají důvod mlčet, pravděpodobně mají také důvodné obavy, aby se jim nevylila nějaká ta jejich vanička. A o to větší je tu odpovědnost pro kontrolní mechanismy a kontrolní ústavní pravomoc Poslanecké sněmovny. A nedomnívám se, že to je odpovědnost jenom opozičních stran. Protože každý z nás, kolegové, až skončí diskuze, každý z nás bude muset vstát a převzít za tenhle korupční režim svoji osobní odpovědnost. Vy, kolegové z ANO, budete muset stát a říct, ano, my skutečně věříme té argumentaci, že výrobce z veřejné podpory čistých biopaliv vůbec nic nemá. A my věříme panu ministrovi financí, že ministerstvo financí nemělo souhlasné stanovisko k návrhu pana poslance Raise. Ten papír, co měli naši členové rozpočtového výboru od ministerstva financí, ten neexistoval a paní náměstkyni Hornochovou jsme neslyšeli. A my pokládáme za naprosto správné, že ministr financí vybírá od svých státních podniků příspěvky do své soukromé kasičky za snídaně, které pořádá. Proč by to měl dělat zadarmo? Nejsme jako politici. My tomuhle všemu věříme a každý z nás je připraven za to nést odpovědnost. To budete muset udělat. A vy, kolegové z KDU, vy také jeden po druhém, budete muset vstát a říct, ano, my za to přebíráme odpovědnost. My tomu také věříme, protože kdybychom řekli, že tomu nevěříme, tak bychom museli přiznat, že v tom jede i náš pan ministr Jurečka, a to se nám fakt nechce. A nejvíc ze všeho se obáváme, že kdybychom řekli naplno, že tomu nevěříme, tak Andrej při svém východním temperamentu by na nás mohl vytáhnout nejenom nůž, ale nedej bože i sekiru. A vy, kolegové ze sociální demokracie, vy budete muset říct, my tomu také věříme. My jsme sice si na sjezdu schválili... Já se omlouvám, ale já se snažím neverbálně komunikovat s notorickými narušiteli, ale už mi nic jiného nezbývá a požádám oba dva a oni vědí, aby se usadili. My jsme si sice veřejně schválili, že... na sjezdu, na našem, že naším hlavním cílem je nedopuštění oligarchizace země, ale to jsme si jenom tak vzali příklad z našeho velkého koaličního partnera, to jsme jenom tak plácali. My ve skutečnosti jsme připraveni tu oligarchizaci podporovat, hlavně když nám
nechá oligarcha trochu líznout a nevyleje nám vaničku s tím naším dítětem. To také bude muset každý z vás říct. Vy si vážně nechcete připustit, že tady v tuhle chvíli nevedeme zápas o koncept hospodářské, sociální, zahraniční politiky, že nevedeme zápas o pravicové či levicové ideje či východiska, ale že vedeme zápas o zachování standardních civilizovaných demokratických hranic? A že pokud ministrovi financí projde jeho naprosto veřejné a nestoudné obohacování na úkor veřejných rozpočtů, takže ta hranice se posune a ta norma se dostane někam jinam, než v Evropské unii bývá zvykem? A příště zase? A pak už bude možná pozdě? Jedna z našich stran měla v předvolebním, jako předvolební heslo, aby se za nás naše děti nemuseli stydět. Já se nedomnívám, že oni budou cítit nějakou potřebu se za nás stydět, ale budou mít určitě potřebu se nás velmi naléhavě ptát. A ty otázky nutně budou vypadat tak, že budou říkat, pro boha, tatínku či dědečku, ty jsi to neviděl? Ty jsi neviděl, kam se to řítí? A my budeme muset každý z nás popravdě odpovědět, já jsem Babišův oligarchický korupční režim buď ignoroval, nebo jsem se mu aktivně bránil, anebo jsem ho aktivně podporoval. Každý z nás podle našeho rozhodnutí poneseme si za to svoji odpovědnost, ale nikdo z nás nebude moct říct, že to nevěděl. Víme to všichni. Takže to jenom záleží na každém z nás a tím teď opravdu nemyslím pouze poslance Poslanecké sněmovny. Já vám děkuji. Poprosím kolegy, aby na sebe nepokřikovali, když mají pravdu. Prosím, pane ministře. Vážený pane předsedo, dámy a pánové, já jsem strašně rád, že jsem se stal středobodem této sněmovny a hlavně opozice. Ale vy jste zapomněli, že vy jste mě splodili. Vy skorumpovaná pravice. Vždyť já jsem byl váš volič. Jsem byl volič ODS. Takže kdybyste nekradli, nepodváděli a plnili program, tak já bych tu nestal. Mohl jsem si užívat těch peněz. Takže já nevím, co mi tady vyčítáte teďka. Já mám střed zájmu, ano. Protože jsem vybudoval firmu od nuly, která měla v lednu 1993 4 zaměstnance s podporou americké Citibank, která dneska zaměstnává 35 tisíc lidí. A obrat mých firem se státem je směšných 1,1%. A ten se nezměnil. Směšných 1,1%. Na 240 miliard nekonsolidovaného obratu je to 1,1 miliard procenta. A pan Zahradník má pravdu, ano, plynou miliardy. Ale kam plynou? No z mých firem minulý rok plynulo 2 miliardy 314 milionů na zdravotním a sociálním pojištění. Plynulo 743 milionů na daní z příjmu právnických osob do státního rozpočtu. Nemám žádné offshory, jak vaši kámoši. A vy taky někteří, vy držíte svoje firmy na offshorech. A taky jsem jako fyzická osoba odved za poslední dva roky 128 milionů korun. A taky mám nadaci, která rozdá ročně 40 milionů, protože jsem vděčný této zemi, kde jsem uspěl. A šel jsem do politiky kvůli vám. Jsem se koukal na vašeho guru 2. září 2011. Jak říkal, to není žádná korupce. Potom chtěli ode mě 1 milion euro
za to veto na ty biopaliva. Tehda. Na to jste asi už zapomněli. Takže já pracuji zdarma. Můj plat a všechny příjmy jdou na nadaci pro samoživitelky. Všechno si platím sám. I tu cestu do Spojených států jsem si platil sám. Nebral jsem speciál. Takže já žádný střet zájmu jsem nezneužil. Já si nezničím jméno pro nějaké drobné. To jsou drobné. Pro mě jsou to drobné. A začněme od těch biopaliv. Pan premiér už to řekl. Všichni to vědí, jak to bylo s biopalivami. Vy jste zapomněli na tenhle národní akční plán České republiky pro energii z obnovitelných zdrojů? Však tady je jasný důkaz. Vy jste 8. listopadu 2012, vaše vláda, Nečas a Kalousek, jste rozhodli o prodloužení těch biopaliv. Tak proč stále lžete? Však tady je to napsaný. V rámci postupného navyšování biopaliv jako alternativních paliv z obnovitelných zdrojů energie v dopravě je nutno vycházet z reálného faktu, že 10% cíle v roce 2020 nelze dosáhnout nízkoprocentním přidávání biopaliv do motorových benzínů a nafty. Takže vy jste to tady rozhodli. Vy jste to zavedli. A vy říkáte nějak 5 miliard? Aspoň jste se mohli domluvit. Kalousek tady 2 měsíce lže o 5 miliardách, které neexistují. Tak pan Bendl zase mluví, ale Kalousek už dneska nemluví o 5 miliardách, protože to nemůže obhájit. Protože já jako výrobce biopaliv nemám ani korunu. A tady je důkaz. Nech to lidi vidí. Tady je to. Když pojedete na tuto čerpačku, Mladá Boleslav, výpadovka směr Česká Lípa, to je v sobotu nafotěné. Jaký je rozdíl mezi bionaftou a naftou? 4 koruny na litr. To je ta dotace. Výhoda spotřební daně. To je ta pravda. A Kalousek tady stále lže. 5 miliard neexistuje. Já z toho nemám ani korunu. Tady máte bioetanol. Kolik stojí? 23,90 a normální benzín 32,40. Rozdíl 8 korun 50 prospěch biopaliva. A kdo si to vymyslel? Evropská unie. My musíme plnit direktivy. A kdo si veme na zodpovědnost, že nebudeme plnit závazky vůči Evropské unie? A že dostaneme penále? Jasně, že dostaneme penále. Takže je to demagogie a já to zásadně odmítám. Není pravda, že moje firma je závislá na biopalivách. Dneska se sem dováží 38% biopaliv ze zahraničí. A moje firma může vyvážet. A moje firma investuje do jedlého řepkového oleje. Ano, aby dělala méně biopaliv. Takže já zásadně odmítám tyhle lži. Já nevím, proč stále lžete. Svobodné média. Ano, však máme Českou televizi. Tam vycházím na pokračování pořadu Reportéři. Ne? Tam to je, co máte v určitým médiím? Já nevím. Já vám můžu tady vlastně přečíst moje média, vaše rozhovory. Paní Němcová, Lidové noviny, 8. února 2014. Pan Kalousek, Lidové noviny, rozhovor, 17. května 2014. Pan Schwarzenberg, 18. 10. 2014. Takže tam máte víc rozhovorů než já. Mladá fronta. Karl Schwarzenberg, 7. 3. 2015. Petr Fiala, předseda ODS, 4. 4. 2015. Karl Schwarzenberg, 15. února 2014, rozhovor. Petr Fiala, 30. srpna 2014. Miroslav Kalousek dvakrát dokonce, 13. 10. a 17. 10.2014. Mladá fronta dnes. Tak o čem vy mluvíte jako? Vždyť já do mojich médií ani nemůžu zavolat, ani tam nevolám. Tak kde já jsem to ohrožení demokracie? Já tomu nerozumím, o čem vlastně tady stále je řeč. Odpuštění daně z příjmu, prosím vás, pane Fiala, nelžete. Naše vláda neodpouštila žádnou daň Agrofertu. Nikdy. A ty dotace, které říkáte, jsou tady. A kdy byly schváleny? 31. ledna 2013. To jste si ještě dělali ze mě srandu. Ještě v červenci 2013 jste si dělali ze mě srandu, jsme měli 2%. Všechny dotace byly schváleny v roce 2013. Ano, takže to je lež, další lež.
Dále. Snídaně Mafra. No to je neuvěřitelný. Takže pan Kalousek znovu lže, protože na ty snídaní, který já jsem byl, nebylo Čepro. Byl tam jenom ČES. A měl jsem mylnou informaci, že to stálo 200 tisíc. Ale ta snídaně stála jenom 25 tisíc. Takže to bylo 8 snídaní. Takže jsem si dovolil, ani jsem to netušil, že ČES tam dal 25 tisíc na tu snídaní o elektrické evidenci tržeb. A já jsem si myslel, že to 200 tisíc a při interpelaci jsem slíbil, že to zaplatím. A zaplatil jsem 200 tisíc na daci ČES. Tady váš usilovný poslanec, který napodobně pana Kalouska, to tady viděl, jsem mu ukazoval tu kopii. A to Čepro, pane poslanče Kalousku, prostřednictvím pana předsedy, to si pletete, když vy jste byl ministr financí, tak to Čepro sponzorovalo tu Mafru o budoucnosti České petrochemie. Vtedy vám to nevadilo, teďka to vadí. No strašně mě baví to dřevo. Teďka jsem prohrál, chvála Bohu, ten tender, nikdo to nenapsal, tak prosím vás, my jsme oslavovali, že jsme nevyhráli ten tender. Ten tender je jediné kritérium cena, tam bylo 30 nabídek. Pane poslanče Schwarzenbergu, prosím vás, prostřednictvím pana předsedy, víte, když byl váš šéf, ministr financí, tak ten bílý kůň, jeho kámoše, Hávy, Junek, majitel LST Trhanov, získal kontrakt na štěpku. Mimo tender, napřímo, protože pan Kalousek tam zavolal. Tak se dělali kšefty. A vy mluvíte o mně, že já jsem skorumpovaný? Vy nástroj, symbole korupce, to je neuvěřitelný. Takže dřevo byla soutěž, transparentní. A jediné kritérium byla cena. Tak o tom nemluvte, prosím vás, nemluvte o tom. Protože to není pravda. A já nechci být osobitej tady, nechci mluvit o privatizaci Becherovky a tak dále, o pronájmu Orlíku Mrázkovi. Nechci to tady říkat. Nechápu, proč vy na mě útočíte. No nemáte jiný program, já to fakt nerozumím tomu. Nerozumím. Pozemek Čapí hnízdo, no to je taky sranda. Jako, pozemek Čapí hnízdo, já jsem dneska říkal ministrovi Ťokovi, nech mi to prodá na zpátek. Dá mu o 50 korun na metr víc. Ty reportéři zapomněli říct, že jsem dal 800 tisíc na požární v Brojnici, v Olbramovici, když byly záplavy. A ještě já, blbec, jsem si říkal, no tak teďka jsem politik, jako musíme, nebudeme, já nebudu dělat Havránkovou, tak to asi prodám. Protože ten obchvat se posune o 100 metrů k farmě, to znehodnotí tu nemovitost. Znehodnotí tu nemovitost. Takže je to blábol, je to lež. Je to lež. A odhlasujte tady, aby ten pozemek, nevím, jaké jsou pravidla, dejte příkaz Ťokovi, nech mi to prodá naspátek a budu rád. Takže já zásadně odmítám všechny tyto lži, protože já mám střed zájmu, ale nikdy jsem ho nezneužil, protože jsem není v pozici. Proč bych to dělal? Proč? Já jsem se dostal do politiky omylem a ano, je to tak. Nejdřív jsem někoho hledal, no potom jsem udělal to hnutí a ty lidi nám uvěřili. Já plním svůj program. Nelžu, nekradu a dělám pro lidi. Nikdy v životě jsem tolik nepracoval, jak dneska. A já nechci tady říkat, co všechno jsem udělal. Já řeknu jen fakta. Pan premiér, myslím, že vystoupil a řekl jasně, jsme úspěšná koaliční vláda. Fakta. Dluh České republiky 31.12.2014 poprvně od roku 1997 klesnul o 19,8 miliardy korun. Díky mně. Že jsem začal řídit cash flow. Že jsem sáhl na ty rezervy, které tam ležely na účtech. Že jsem na to vydělal pro stát 266 milionů. A teďka dluh 22. květnu 2015 klesnul o dalších 21 miliard. Takže de facto od nástupu do mé funkce klesnul o 40 miliard. Zadluženost naší země klesla z 42,6% na 40,9%. A výhled je na 2,18 40%. Takže my dneska jsme jedna z nejméně zadlužených zemí, i když máme deficit.
a museli jsme napravovat všechny ty vaše škrty. Tak to funguje. Dneska ráno jsme měli přebytek bilance 3,5 miliardy. Přesně před rokem to bylo 2,4. Takže není pravda tady, co pan kolega říká o daních. Ano? My jsme vlastně vybrali o 17,3 miliardy daní více, když porovnám dnešní den, respektive 25. května 2015-2014. Ano, taky jsme navýšili výdaje, protože my na rozdíl od vás investujeme do kapacit základních škol, mateřských školek, sociálního bydlení, dopravní infrastruktury, investujeme. A ten nárůst těch nákladů, který je 17 miliard za to stejné období, z toho jsou 12 miliard investice. Takže když se vrátím k tým daním a porovnám 2013 a 2014, tak jsme za ten rok vybrali o 31 miliard více. Takže já bych byl strašně rád, kdyby si to už konečně pamatovali. Na rok 2015 plánujeme o 20 miliard víc. A na rok 16 46. Takže 2014, 15, 16 je to 97 miliard daní navíc. Tak neříkejte, že nevybíráme daně. Já jsem převral finanční správu v rozkladu. Kalousek si zprivatizoval s knížkem. Nic nedělali, žádná strategie. Praha byla daňový ráj. Já nezneužívám svoji funkci. Vy jste zapomněli, vy jste tu odhlasovali kontrolu FAU. Super, klidně tam chodil, jste tam byli. Zapomněli jste ODS, jak Cícer s Kalouskem vám ukázal Promopro, Vondra 500 milionů skorumpovaných? On to zneužíval. Já to nezneužívám. Žádnou funkci. Takže to je ten dluh. A deficit, ano, byl deficit 112 miliard 2014 plán. A skončili jsme na 77,8. Tento rok je deficit 100 a příští rok plánuju 70, protože nechci zadlužovat zemi. A to se nám daří zároveň uvolnit spotřebu, vrátit důchody, vrátit platy, investovat. A funguje to. Máme čtvrtou nejmenší nezaměstnanost v Evropě. Pan premiér už o tom mluvil. Musíme dohánět čerpání evropských fondů. A co vlastně tady pan kolega Kalousek dělal? On byl ve funkci od 9. ledna 2007 do 8. května 2009 a potom od 13. 7. 2010 do 10. 7. 2013. Existuje přehled o zadlužení naší země. A víte, kdo je na prvním místě? Pan Kalousek, ten nás zadlužil o 670 miliard. A je to spočítané na den. On tady něco káže? 670 miliard nadělal dluhu, když byl ministr financí za toto období. A zapomněli jsme, co tam ještě dělal? Že hazard, jak to fungovalo? Údajně byl guru Hušák. A kým existoval Hušák, tak daně se neplatily. Vzpomeňte si na Čuňka, co říkal. Jak pan Kalousek zavedl internetové sázení. A do roku 2012 nebyly žádné výnosy. Takže hazard roku 90 do 2012, 22 let neplatili daně. Ano? A já jsem první ministr, který přichází s nějakým zákonem. Taky o regulaci hazardu. Takže to máme jako hazard. Celní správa. Taky tam byl management, který má nějakou kauzu Ecol. 4,5 miliardu. Pryč. Takže STC Bulíček, to byl manažer pana ex-ministra, ten rozdával ty zlaté cihličky na počkání. Finanční správa, museli jsme dát 100 milionů podezření trestní oznámení. Úřad pro zastupování státu věcích majetkových. Tam měla justiční mafie ty smlouvy. A samozřejmě pan Kalousek ten krát 20 let, on má tu tradici. A řekl tam to jméno, byl jsem u notáře, vyšetřovala to policie. A bylo to z okolí vašeho oblíbence, vašeho guru prvního. Nebudu ho jmenovat, myslím, že všichni víme, kdo tady byl největší škůdce od listopadu.